Gabriela Cezajová, hezký večer, Gabčo. Dobrý večer. Pojedete konečně vy na pořádnou dovolenou? Jejda. Musím říct, Gabčo, že úplně dovolenou neplánuji, úplně žádnou. Spíš možná z toho, že odložím klíče auta a do auta nesednu. Třeba aspoň týden nebo 10 dní, že do toho auta nebudu, protože s tím autem hodně tajavím a hodně objíždím. Takže si dávám teď nějakých 14 dní, že bych zůstal spíš to, ale určitě bez práce samozřejmě nepůjde, ale žádnou dovolenou neplánuji. Takže budu určitě spíš tady doma a budu si užívat toho, že nebudu jezdit po celé republice. Takže tak dovolenou plánuju. Špekáček, pivo nebo víno a příjemná společnost. To je, si myslím, můj způsob trávení dovolené tady u nás na Jižní Moravě. Takže tak dovolené. Já doufám, že jedete vy, že si jedete odpočnout po těch 2 letech, kdy to úplně nešlo, že budete objíždět. A ti, kteří pojedete do Chorvatska a pojedete tady tou cestou z Brna do Mikulova, tak určitě, nebo po D1, tak určitě uvidíte ten náš billboard a určitě uvidíte ten billboard, kde budeme a kde se k té aktuální kauze budeme vyjadřovat. To jsem si přihrál jenom k těm dovoleným. Takže tak je to s dovoleným.